Sešli jsme se dnes, tento krásný májový den, abychom oslavili úspěchy našich dělníků, rolníků pod vedením naší strany a vlády. Nebyla to cesta lehká od památného února 1948. Mnoho lidí nám kladlo překážky, agrárníci, kulaci, západní agenti, ale my, pamatu Sovětského smazu, všechny tyto překážky překážky. Západní mocnosti v čele z USA nám stále hraší zbraněmi, ale my v temném bloku se socialistickými státy odoláme čest! Čest! To jste přesně, předsedo! Zastavme sa, bratia, veď sa oni, Stratia Slováci ožijú.